Kakaranda. Siamo da qui, oh? Zdám to trojáčka po mém hotelu. Až je ve vesnici. Takže jen to jde. Malá čičí, malá. Jo. Tu tato. To má papáničku, kočička. Jo. No. Nech, ne, nešpej do toho. Malá čiči. Malá. Jdi malá čiči.
Co dělá kočička? Kiki. A co dělá? Andy. Nelly. Tady někdo ohýbá zase ten větrník. Ještě nedělej to. Pěkně říkáte týtu, když to si o ní myslíte. Luky, ale nervy to.